Takže čau, já bych vás chtěl uvítat u mého prvního videa z Doty 2. Tohle není gameplay ani let's play, tohle je úvodní video, kde vám chci se vám představit, chci vám ukázat můj inventář, chci vám ukázat kvalitu obrazu, kvalitu zvuku, jestli to má vůbec cenu natáčet tyhle videa. Budu rád, když mi do komentářů napíšete, jestli chcete videa, a když mi napíšete, na koho chcete, abych udělal video, na jako hrdinu. Neslibuju, že to video na ně udělám, protože za všechny hrdiny jakože neumím, ale někteří hrdinové se tam najdou, které by mi aspoň trošku šly. Takže tu mám v inventáři vlastně věc na prodej, tady tyhle tady skládám sety, tohle je největší blbosti, co to jsou. To jsou battle pointy, battle bonusy, a to je moje sláva, co si hýčkám tuhle stranu. Takže teďka vám ukážu hru, jak to vypadá. Tak. Takže kvalita zvuku by měla být v pohodě, protože mám nový mikrofon se sluchátkama od Vánoc a nový počítač z Vánoc, takže uvidíte sami. A teď počkám, až to najde. Budu rád za každý názor, kdo mi to napíše. OK, jsme tady. Je možná to je nahlas. Tak, koho si vemu na ukázku. Tak třeba Invokera. Já jsem mu tenkrát, nevím, koho jsem, třeba Drouku. Tak tady vidíte, co jí mám jak vybavenou. Tak, vidíte? Takže neseká se mi to zatím nějak, takže kvalita hry by měla být dobrá. Když to jsou ti boty, tak začnu s tou maskou. A ježiši. Já to udělám takhle. Tak. No, koupím si prostě batku, jenom ať vám ukážu, jak to vypadá. Taký regen. Tak. A ten si kouknout. Takže grafika v pohodě by měla být. Sekat by se to nemělo. A to by mělo být asi všecko tady z tohle videa. Takže děkuju, pokud jste se na tohle podívali, napište svůj názor. Budu fakt rád za každý názor. A ještě počkám, až přijdou creepové. Dám si 25. Zabiju Svena, který na midu pravděpodobně nebude a půjde třeba dolů. Nevím, kam půjde. That was my thought. Na to půjde, no, tak ho jdu zabít a pak už to vypnu. Ještě i lusky tu mám. Ten půjde rychle dolů. Počkej, to už je normální mapa. Už není sněžná. Nebo to je možná tím, že mám custom.
Arrow. Find their A target. tak vám děkuju a And a point uvidíme well se když taken. tak u dalšího videa. Tak, čau.